začátku bylo jabko, že spíš skutečně ten záměr vyšel z toho, že v Bílých Karpatech se urodí každoročně tuny a tuny ovoce, které je svým způsobem trochu jiné, protože ty sady, ve kterých se většinou jablka tady rodí, jsou ještě vysokokmenné, založené třeba před 50-60 lety, anebo tradičně obhospodařované v zahradách a sadech. My děláme mošt a ovocné šťávy postaru, protože si myslíme, že ta vláknina a to, co a ten zákal do toho patří, protože je to v tom jabku a obohacuje to tu chuť a dělá ji plnější. Takže na to navazujeme a to si bereme z těch generací, které to dělali před námi, ale děláme to na nových strojích, snažíme se šetřit energii, abychom vůbec s tím naším počínáním byli schopni ekonomicky se na trhu uplatnit a možná prodávat v blízkém či vzdálenějším okolí. Poněvadž nám zaměstnání, tak aspoň jsem poprosila Radima, ať aspoň na chvilku mi vyjde vstříc, což se podařilo. A na moštárně pracuji vlastně od těch 7-8 hodin od rána do těch 12 do 1 do odpoledne, s tím, že mám možnost si potom vyzvednout děti po obědě třeba holky a odpoledne už jsme spolu, trávíme spolu. Jsem dělal v tom Foxu v Uherském Brodě jako zámečník na hydraulických nůžkách, kde jsem měl pracovní úraz. Já jsem si tam plechem rozdělal šlachu na noze. No pak se mě to operativně zašili a po operaci následky toho byly, že jsem dostal plicní emboli. V létě to nejhorší, nebo když třeba dlouho stojím na jednom místě, že mě noha nafoukne se. Na moštárně se snažíme i přispívat k tomu, aby peníze, které my generujeme anebo spotřebováváme, se točily nakrátko. Už to, že třeba naši zaměstnanci to mají do práce do 5 minut, protože jsou vesměs z Hostětína od nás, dopad na tu místní ekonomiku v pohledu našeho regionu a blízkého okolí je takový, že významnou část peněz utratíme v blízkém okolí, v regionu, v kraji. Známe ty, naše pěstitele jsou, nebo hospodaří převážně většině na území chráněné krajinné oblasti Bílé Karpaty, což tomu dodává ještě punc takové té environmentální čistoty a ochrany přírody. A druhá, víme o nich, že jsou certifikovaní ekologičtí zemědělci a že jsou naši místní. No a aby to celé fungovalo, tak jsou potřeba lidé, kteří tady vždycky buď mají místo přímo u toho stroje, nebo třeba v případě Miry ten dělá všecko, jako by třeba nad něma a hlídá je. Tak jsem se to musel naučit všechno tady, co je. Ten kolega, co odcházel, tak to byl ještě půl sezóny se mnou, takže mě do toho zaškolil, takže jsem se to naučil. A dál už se to musí člověk sám dokonalovat. Odlišnost podnikání u nás na moštárně je založena už té vlastnické struktuře, protože jsme vznikli a byli založeni občanským sdružením Tradice Bílých Karpat před 13 lety a postupně se to, kdo moštárnu vlastně trochu proměnilo. Teď jsou to dvě základní organizace Českého svazu ochránců přírody, to již zmíněné občanské sdružení Tradice Bílých Karpat a nadace Veronika, tyto čtyři organizace moštárnu vlastní. A i to naše konání a podnikání se snažíme, aby bylo založeno na nějakých třech pilířích a takových základech. Jedna v té oblasti ekonomické chceme, abychom podnikali nějak eticky a i s těmi našimi dodavateli a odběrateli se snažíme jednat férově. Chceme, aby lidé, kteří do moštárny chodí jako zaměstnanci, aby byli spokojeni a snažíme se s nimi vycházet v dobrém. A do třetice bereme ohled na životní prostředí. No tak teďka děláme nové vozíčky na ty etikety. To je ten nový, co jsme teď udělali na ten držák na tu etiketu a tady ještě starý.
Jsou chvilky, kdy je to takové vypjatější. A třeba nemusí to být způsobené vztahy mezi lidma. Třeba, že nás zlobí některý ten stroj a my se ho musíme snažit umravnit. A tam třeba se můžou být vypjaté chvilky a člověk by se na to nejraději jakoby vykašlal. Ale musíme to překonat, přeci jenom člověk vydrží podstatně víc než ta mašina. Naši předkové v krajině hospodařili často metodou pokusu a omylu, protože někdy, když se jim to nezdařilo a něco přehnali, tak jim třeba bouřka spláchla veškerou půdu a pak zjistili, že to tak se dělat nedá. A to, co oni tady nám zanechali, třeba když bychom se podívali, jak ta krajina anebo jejich obživa vypadala třeba před 60 lety, tak je pro nás možná takové vodítko, které ukazuje to, co se v tom, kterém kraji hodí. A na ty tradice jsme chtěli třeba navázat my a víc toho, co tady bylo, a na tom to založit. A takže, když někdo by chtěl se pustit do obdobného podnikání se stejným záměrem, tak ať se teda s dovolením podívá, co se dělalo v tom kraji předtím, a možná mu to ukáže tu správnou cestu.